Strana 44, příklad 2e. Předcházející příklad jsme vypočítali v předešlém videu, nyní jdeme na příklad 425 děleno 24. Tak beru si první dvě cifry, protože dělím dvojciferným číslem 42, je větší než 24, takže fajn. To D, to je větší, 42 zaokrouhlím na 40, 24 zaokrouhlím na 20, to vypadá krásně, to je dvakrát takový odhadnutý podíl a počítám. 2x4, 8 a 2x2 rovná se 4. No, tak to ne. To nebude tak jednoduchý. 48, ten součin je větší než dělené číslo, takže ne, takže tady to takhle dám jenom jednou. Tohle si vygumuju a počítám znova. Jednou krát 4, 4. Jednou krát 2, 2. Teď, teď už to je menší, takže to mohu odečíst. Pravítko. Tak. 4 a kolik chybí do dvou nejde, ale do 12 8. Jednu jsem si půjčil, takže 2 a 1 3 a do 4 1 18. Zbytek je menší ten částečný než dělitel, takže já mohu další číslo. Tak a další číslo, to bychom měli 185 děleno 24 185, to je jako 190 děleno 20, to je jako 18 děleno dvěma, tak to je 9. 9. Tak jdeme na to. 9 x 4 rovná se 36, 6 napíšu, trojku přičtu později. 9 x 2 je 18 a 3 rovná se 21 a to je teda hodně větší číslo, takže zmenšíme. Musíme zmenšit zase, jako se nám to stalo předtím. Takže znova gumuju. 8 x 432 dvojku napíšu, trojku přičtu. 8 x 2, 16 a 3, 19. Ještě, po... co to mám za odhod? Spořád to je velký, takže ještě zmenším zase vygumovat, to mi to teda jde. No, 7 4 rovná se 28, osmičku napíšu, dvojku přičtu, 7x2 je 14 a 2 16. Tak, konečně menší číslo, odečtu. Tak, 8 do 5 nejde do 15, 7, jedničku, přičtu 7 do 8, 1, 17, tak zbytek je menší. Tak, teď jsem se teda dostal k výsledku, no já si ten výsledek tady raději přičtu, P napíšu ještě jednou, 17, zbytek 17, tak to je, tak ale tohle to zkontroluju, tohle to teda 17 krát 24,

8, 10 a 1, 4. Čtyři. Tak, 408 a zbytek 17. Ten nezapomenu přičíst. Tak, to je 15 a 1, 2, 4. 425, kolik? 425. Chuj, to se mi od, ulevilo. Dobrý. No ale tady... Jak jsem to mohl udělat líp? No, třeba na to, přijdete až to budete počítat ještě jednou. Tak, snad jsem počítal dobře. Ne, počítal jsem dobře, vyšla mi zkouška. No a teďka ten samý příklad si zkuste sami ještě jednou.